Tak podívejte se, tady máme sluna. Dobro, let se za ním. Tak se měj, nože. Tady sluň, ale má. No když proč? Matias, budeme si chytit tady. To jsme na to malé děti. Podívej se, Matias. A tam nikdo nespadne. A jo, už se vypravuje se. Vždycky jste bylo se tím, ne? To je nádherné, to je božské. Tě je stejně malička zblízka. Je. No to je krásné.